Hezký den, vážení posluchači, hezký večer. Zdraví vás studio Kladno a revoluční, teda velice tvrdý pořad na vaší straně a pořad Dynamit. Od mikrofonu vás zdraví Martin Dukát od mixážního pultu a já bych také pozdravil naší kolegyni Ivetu Richteříkovou. Krásný večer, Martine, krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Dynamitu. A já bych tady... na vás moc a těšíme se zejména na vaše telefonáty, názory a diskuze, které rozpoutáte. Je to tady vaše, my jenom moderujeme. A jinak já bych tady dneska také uvedl, že Iveta také vysílá z mixážního pultu, i když teda tady se mnou, takže je to také pro ní dneska taková premiéra a já věřím, že určitě všechno bude v pohodě a že to bude takové určitě pozitivním slova smyslu obohacení. Takže Ivetko, já děkuju za to, že to takhle všechno zvládáš a my už se teda nyní budeme věnovat událostem, které nás zaujaly, které teda budou povětšinou aktuální a také věci, které nás zaujaly dříve, ale na které se nějakým způsobem nedostalo z časových důvodů nebo na to člověk třeba zapomněl, protože jsme jenom lidé. Jinak dneska máme 29. července 2019, krátce po 19. hodině. Já zdravím naše posluchače jak na Facebooku, tak hlavně na YouTube kanálu, kde vysíláme živě a kde je docela taková velká skupina posluchačů. Budete moct volat po výzvě na telefon 731 908 213 a tohle byla skupina Scooter The Revolution, takže já si myslím, že ten pořad je takým svým způsobem takovou tou tvrdostí poměrně revoluční, že nemáme takovou tu polévku nebo tu limonádku. Já bych v úvodu se zmínil zpětně, ono už je to teda asi zhruba měsíc a něco, ke Krameriovým cenám. To moje vyjádření je moje soukromé vyjádření, nikdo mě k tomu nenutil, je to prostě můj pohled. Já samozřejmě kvitu to, že tu Krameriovu cenu dostal pan Korony ze SVSK. Myslím si, že určitě si to zaslouží, nicméně řeknu B. V rámci objektivity tuto cenu měl dostat také náš kolega Vladimír Kapal, který pro vás tvoří pořady 6 dnů v týdnu a skutečně nejenom to talk show, to znamená ty pořady s hosty, ale i autorské čtení, kulturní pořady a tak dále. Prostě je to naprosto úžasné, co náš kolega Vladimír tvoří a tudíž by si zasloužil aspoň tohleto symbolické ocenění a dále se divím, že si také organizátoři této ceny nespomněli na vlastenku, spisovatelku Lenku Procházkovou, která také pro Svobodné rádio je naším hostem a tvoří také pro něj různé její knížky v rámci autorského čtení. Takže to je také velice záslužná věc. Prostě jsou to takový skuteční vlastenci. Já bych Lenku Procházkovou trošku přirovnal k Boženě Němcové a myslím si, že by skutečně si zasloužila toto ocenění také spolu s Vladimírem, ale bohužel je vidět, že mnozí lidé prostě jaksi nepřekousnou naší nekompromisnost pozitivním slova smyslu a že Svobodné rádio prostě vadí, jo, je takové u některých lidí tolerováno. Nicméně rodina Svobodného rádia si právě za postoj našeho rádia toto rádio velice váží a my za to děkujeme a bohužel teda to znamená také, že jsme ze strany některých takzvaných vlastenců za to ostrakizováni, že prostě jsme takové rádio, které je prostě nejenom s lidma, které probírá reálné problémy, nabízí skutečné řešení a ne nějaké vzdušné zámky, takže to je jenom takový můj komentář na začátek a já doufám, že ti vlastně autoři té Krameriové ceny si vzpomenou třeba příště. Takže to je jenom tak jako na úvod a Ivetko, máš slovo.
Tak já ti děkuji, Martine. Já ještě jednou vyzvu především naše posluchače, aby žhavili studiový telefon. Můžeš ho zopakovat, i když Ano. je dostatečně známý, ale pro jistotu. Takže telefon je 731 908 213 a je tu prostor pro vás. Já se podívám, jestli je všechno zapnuto. Tak já se omluvám, já ho tady zapnu, protože takže během, já nevím, asi 2 minut budete moc volat, nicméně to dává prostor tomu, aby Ivetka tady měla také nějaké slovo. Určitě, já mám vždycky připravená témata, ale jsem nejraději, když volají posluchači, protože tento pořad je takový volnější a je pro vás, vážení a milí přátelé, takže právě vy můžete nadhodit téma, máte i prostor se vyjádřit k tématům právě v tomto pořadu, tak budu ráda, když toho využijete. No a teď na začátek jsem našla článek z 19. července, který předtím jsem tu zprávu nikde neviděla nebo nezaznamenala. A to je u tebe, Martine, nebo tady u mě to někde To bude zřejmě u tebe, takže když tak si dej telefon trošku dál, ale možná, že to tady trošku provezlo ode mě, takže jo, můžeš mluvit. Jo, takže já přečtu tady ten článek, který celkem i částečně vysvětluje možná některé události, o kterých jsme už i hovořili. Vyšel na serveru reformy.cz. Angelu Merkel při návštěvě Drážďan přivítali výkřiky fuj, nacistické pozdravy a skandování vypadni. Německá kancléřka Angela Merkel dorazila do Drážďan, aby se zúčastnila shromáždění ženské sítě, kde jako čestný host pronesla proslov vyzývající k rovnosti všude. Prý to bylo asi jen 50 lidí, pardon, já se omlouvám, tady sem skáčou ty reklamy, tedy nevím, jestli si všímáte, vážení přátelé, ale těch reklam je čím dál tím víc a překrývají text, takže někdy je to doslova detektivní práce najít to, co patří k článku a nikoli k reklamám. Krajně pravicové německé hnutí Pegida, které stojí za seskupením patriotičtí Evropané proti islamizaci Occidentu, se rozhodli, že na této události uspořádají svoji demonstraci a tak při jejím příjezdu řada z nich řvala fuj. Prý to bylo asi jen 50, co pokřikovalo vypadni a Merkelka musí jít, což se při vystoupení této kancléřky skanduje opakovaně. Drážďanská policie zahájila předběžné řízení proti třem účastníkům. Jeden z protestujících zašel až tak daleko, že imitoval nacistický pozdrav. Ten je vyšetřován za použití symbolů neústavních organizací. Další demonstrant je vyšetřován za pokus způsobit závažné ublížení na těle poté, co hodil na zástupce pravdivých médií plastovou petláhev. Třetí demonstrant údajně popíral holokaust, když to bylo podle policie odposlechnuto z jeho konverzace s protidemonstranty. Tento muž byl vzat do policejní vazby a je vyšetřován pro pobuřování. Německá kancléřka Drážďany navštívila, aby se zúčastnila shromáždění saských vědkyň, podnikatelek, političek a ženských šéfových ve státní správě a justici. Tuto ženskou síť založila v březnu ministerská předsedkyně Michael Krečmer, aby tak podpořila důraznější obměnu za ženy. Tak tedy nevím, jestli ty šroubované věty vznikají při automatickém překladu, nebo jestli to takto samotní překladatelé formulují, ale smysl je snad jasný. Ještě kousíček článku. Tato návštěva se považuje za předposlední vystoupení paní Merklové v této spolkové zemi před zdejšími zemskými volbami 1. září. 31. srpna si totiž přijede pro čestný doktorát, který jí udělí v Lipsku. Tak a to je konec tohoto článku. Takže tady vidíme, že popularita v uvozovkách asi už spíš paní Merklové skutečně závažným způsobem utrpěla a
Mně se zdá, že to může mít i souvislost s těmi jejími stavy, s těmi třasy, protože je docela dobře možné, že už déle nebude žádoucí, aby byla v čele, řekněme, tak, jak jsme byli zvyklí v posledních mnoha a mnoha letech. Takže já si myslím, že tady je to vidět, že ona si to tak doklepe, ale vlastně ta linie, která byla nastavená, to znamená, že jo, zničit Evropu takzvanou humanitou, tak tady bude pokračovat i nadále, protože jak víme, tak Zdeněk Chytra ví, řekl nám tady sdělil, že Němci prostě jsou už takhle naprogramováni, že jakákoliv nějaká kritika migrace je pro ně tabu. Bohužel, teda takhle to Německo dopracovalo. No a takové snahy jsou tady i u nás. Viz ta předsudečná nenávist a nadávání vlastenců do šmejdů. Já si teďka pamatuju, jak jakýsi chlapec, který tady neustále otravuje na diskuzích, bohužel nejde zablokovat, tak tady píše, jak jsme proruské dezinformační médium, tak už jsem byl taky nucený mu tam napsat, že on nemá žádné argumenty, že je jako dítě, že má jenom pocity a takže takové. No ale samozřejmě takové ty nadávky do šmejdů a podobně. Naopak, i on patří k těm, který podporuje režim, který právě ty šmejdy, ty různé podobné prodejce a dneska je to vlastně prodejci elektriky, tak tento režim toto podporuje, protože ten režim je zaměřený na odírání lidí a mladí lidé, kteří jsou prostě hloupí bez zkušeností, tak jsou zblblí z tohohle režimu a prostě se snaží urvat, kde co můžou, za každou cenu, takže když vidí, že ten režim by pro ně mohl být takzvaně přínosný, tak ho budou podporovat bez toho, aby se nad něčím zamysleli. No. Tak ona síla té propagandy je skutečně ohromná. Lidé prostě se dívají na televizi a věří tomu, co jim tam je předkládáno a zřejmě už i většina z nich nepřemýšlí o tom, jestli je to pravda nebo to pravda není, protože i spousta lidí, kteří žijí jenom díky hypotékám a půjčkám, tak nějak od výplaty k výplatě, tak říkají, že nikdy nebylo lépe. Jak to mohou vědět, když jim je třeba 30 let a předtím tedy nežili, nebo ten jejich život není tak dlouhý, přesto tomu věří. Prostě věří tomu, co dennodenně slyší v televizi, případně čtou v denním tisku, či si poslechnou v rádiu, nebo se dozvědí na internetu. To je síla propagandy, bohužel. Je tady potřeba právě proto, aby tady ty alternativní média, jako například Svobodné rádio, aby prostě fungovalo. Nicméně je tady velké nebezpečí, že prostě tyto média režim takzvaně demokraticky zakáže nebo prostě řekne, že oni šíří tu nenávist a jo, protože z té neznalosti, ale k nám skutečně do rádia volají lidé ze zahraničí, kteří mají osobní zkušenosti a dokonce k nám jezdí přímo do studia a je to možné si ověřit, že skutečně v té zemi žijí a že žijí v těch lokalitách, kde se dějí ty problémy. Vidíte ty různé videa, které například tady i streamuje Monika Pivony, to prostě není nějaký fake news, že si přečtěte tam pana Vencu Konopníka a podobně, to je realita. A to, že samozřejmě tady nemáme tyhle ty takový ty různý obohacovače a schazovače pod vlaky, no tak to je tím, že samozřejmě spousta lidí se proti tomu zednulo, že prostě ta migrace tady zatím tak není. Nejsme přece jenom ještě tak zblblí, jako například ti Němci, takže to je jedna z mála možností, která nás takhle chrání, ale je to otázka, co si lidé zvolí do budoucnosti a pak náš nějaký odpor těch lidí nebude stačit na zvrácení této situace a může se stát, že tady budeme jako v Německu. Tak doufejme, že k tomu nedojde, ale samozřejmě tak to bylo plánováno, nebo byl to jeden z těch plánů a že k tomu prozatím nedošlo, tak to je souhra
okolností, se kterými nepočítali architekti těchto příšerných scénářů a je zatím práce mnoha lidí samozřejmě také. A i cokoliv, kdokoliv z nás v tomto se snaží dělat, tak to samozřejmě přispívá k tomu, aby ta situace, kterou oni naplánovali, nenastala. Ale dnes jsem viděla na Facebooku, když si to zmínil, sérii fotografií, asi jsem to nenazdílela, ale bylo to ne přímo z Teplic, ale z nějaké vesnice blízko Teplic, jestli nějaké ty Modlany, nebo jak se to tam jmenuje. A to jsou skutečně otřesné fotografie, protože ta vesnice nebo to místo je, kdyby se na to člověk podíval a nevěděl, že je to od nás, tak si budete myslet, že jste někde v Arábii. Nebo případně někde v Africe ještě níž, protože tam bylo hodně lidí, pokud tedy to nebyly zahalené ženy, kterým nebylo vidět do obličeje a jakou mají barvu kůže, tak hodně těch žen v hidžábech bylo tmavých. A na těch fotografiích nebyl žádný člověk našeho evropského vzezření. Byly tam, jak už jsem říkala, zahalené ženy v parcích, roztažené po celém parku, běhaly tam děti, pak zase tam byla fotografie mužů, kteří samozřejmě byli separováni od těch žen, ty tam také sedí v tom parku, v takovém kroužku. Potom tam byly fotografie z ulice, kde chodili samí lidé tohoto vzezření, to znamená ženy, ne všechny v tom úplně černém, tam skutečně byl velký rozptyl, některé měly barevné oděvy a měli ty šátky barevné a bylo jim vidět do tváře. Téměř žádná žena, možná jedna nebo dvě na těch fotografiích byly nezahalené, nebo tedy ne nezahalené, ale bez šátku. Čili na to, když se člověk podívá a víme, že ty Teplice, respektive Teplicko, to není už dnes jediná enkláva, kde tato komunita se usazuje, protože samozřejmě někteří z nich mohou být lázeňskými hosty, ale víme dobře, že tam pozemky v té vesnici byly prakticky skoupeny cizími příslušníky, nikoli českými občany, tak to doopravdy vypadá, jako když vůbec nejste v Evropě, natož v České republice. Ani jeden člověk na těch fotkách nevypadal jako náš krajan. Takže na jednu stranu to u nás není tak hrozné zatím ještě jako na některých místech západní Evropy, ale na druhé straně jsou zde už enklávy, které si nikterak nezadají s těmi západoevropskými. Bohužel například ty Teplice. Tam je to také tou českou hrabivostí, teď to řeknu možná pejorativně, ale vzpomněme na toho starostu, já ho tady nebudu jmenovat, jak prodal ty pozemky, protože oni mu nabídli víc a tak to střelil a bylo mu jedno, co se stane. Ti lidé prostě nepřemýšlí, přemýšlí jenom v intencích, že já potřebuji ty peníze, mám ty pozemky, tak je mi jedno, komu to prodám a co potom tam bude, no a za ty peníze já si nikam odjedu na Bahamy nebo na nějaké ostrovy, kde prostě budu mít klid. Ovšem je to otázka, jestli i skutečně potom budou co na těch ostrovech, když to potom takhle udělá každý ten podnikatel, jestli i bude kam utíct pro ně. Můžeme se podívat například na továrnu na Absolutno od Karla Čapka, jak vlastně ten boháč, který se strojil ten stroj, to Absolutno, jak utíkal na ty ostrovy a nakonec vlastně ta zkáza, kterou vlastně on tím strojem způsobil, tak ho tam dohnala také, že ho ty domorodci tam nakonec skonzumovali, když to takhle řeknu kulantně. Takže ano, tak je to vždycky. Bohužel a já můžu vyzvat naše posluchače, aby zavolali na telefon 731 908 213 a aby jsme se tady mohli s vámi
podebatovat o tom, co vás trápí, co vás zajímá. Já bych ještě tady zmínil, že děkujeme všem našim přispěvatelům Rodiny Svobodného rádia za podporu tohoto našeho rádia a velice si toho vážíme. Děkujeme také všem, kteří kliknou na nějakou reklamu a ti vlastně drží ten projekt, vlastně bych řekl, nad vodou, takže i díky tomu vlastně můžeme tady všichni takhle vysílat a já jsem za to rád. Spolu. Nicméně je tady, musím říct, že bohužel 98% návštěvnosti návštěvníků na našich stránkách, tak ty to bohužel nezajímá. Nicméně děkujeme skutečně za naši Rodinu Svobodného rádia, za lidi, kteří se zajímají o vysílání. Já bych tady zmínil například ještě i pana Budského, takže skutečně děkujeme i našim posluchačům z Moravy. Tam máme také docela dost velkou komunitu takových těch lidí, kteří skutečně nás podporují a kteří si nehrají na to, že když se řekne Česká republika, tak prostě neřvou a vy jste neřekli Morava, Slezsko a tak dále, protože já když řeknu Česká republika, tak samozřejmě tím myslím Moravu, Slezsko a tak podobně. A vím, že bohužel i na té Moravě jsou takoví ti mrovové, kteří vymýšlejí různé tyhle ty blbosti a tak dále. Ty jsme naštěstí eliminovali, takže je to v pořádku. Tak vždycky je to o konkrétním člověku, jak už jsme o tom nejednou hovořili. Vážení přátelé, volejte, pište SMSky a já do toho dám ještě jednu takovou kuriozitu. Ovšem, oni už to bohužel prakticky přestávají být kuriozity či absurdity. Jsou to věci, které jsou už pomalu na denním pořádku. Ze zvědavce ve zkratce z dneška. Proč má být šéfem opery Národního divadla Nor, který neumí česky? Norský režisér Per Boje Hansen usedne ve čtvrtek 1. srpna do pozice uměleckého šéfa opery, a to navzdory tomu, že spustil lavinu protestů mezi sólisty i sboristy v opeře. Ta před měsícem vyústila v žádost adresovanou ministru kultury o Hansenovo odvolání a vypsání nového výběrového řízení na místo ředitele Národního divadla. V divadle je panika a nejistota, říká Eva Urbanová a argumentuje nedobrou Hansenovou pověstí, která se v divadle šíří. Začal vyhazovat lidi. Mé kolegy vyděsilo, když začal vyndávat sólisty z určitých inscenací, které byly domluvené, a on si to přeobsadil zahraničními umělci. V operních pěvcích vzbuzuje pochybnosti, že je najednou nebude potřebovat. Národní divadlo bylo postaveno Čechy za české peníze a pro českou věc. Prostě mi vadí, že s panem Hansenem mohu mluvit jen německy a anglicky, říká sopranistka Eva Urbanová, která se stala mluvčím nespokojených. Paní Urbanová dokonce hodlá požádat prezidenta republiky, aby s tím něco udělal. A pan Zvědavec, což je tedy pan Stvora, který vydává tento web, píše k tomu. Tohle je typické pro dnešní dobu. Dosazování cizích pochybných existencí na klíčová místa, ovlivňující naši českou kulturu. Smetana se musí v hrobě otáčet. A já k tomu jenom dodám, že nejen Smetana, a je to zase známka toho, jak se snaží cizí mocnosti rozložit vlastně naši zemi, protože kultura, kulturní dědictví, ať už hudební, literární, divadelní, je to, co je nám nejdražší, to, s čím souzníme, to, v čem jsme vyrůstali, v podstatě nás to identifikuje. Takže když do kulturního stánku, který za velmi složité doby v potu tváře a dokonce dvakrát vybudovali čeští vlastenci, naši předkové, tlačí samé cizince, ať už kompetentní více či méně, zdá se občas, když o tom člověk něco čte, že spíš méně, tak to
nemá jiný cíl evidentně, než nás opět, je to jeden z těch kamínků, nebo jedna z těch zbraní, které nás mají rozložit a náš národ naprosto rozklížit a posléze eventuálně anulovat, což se jim nepodaří, nicméně to zkoušejí všemi možnými způsoby. Tak je to pravda, že to není Čech, tak proč by měl nějaký soucit, že jo, s nějakým cizím národem, že jo, někde uprostřed, co bychom chtěli, jo, a to je právě příkře s tím, jak spousta těch zahraničních, já nevím, hostů hodnotí pozitivně naší kulturu a tak dále. Na druhou stranu, ono je to potřeba, aby ti herci si také trošku zažili tu realitu, že jo, toho multikulturalismu, takže i pro ně to bude dobrá škola, že přece jenom ty hesla té kavárny, že ono to neplatí vždycky a je to vidět, že je prostě potřeba, aby si to také vychutnali. Tak Martine, v pořádku je, když to divadlo, zvlášť divadlo takového kalibru, jakým je Národní divadlo, tak když zve významné osobnosti pěveckého a uměleckého světa, aby hostovali, tak to je naprosto v pořádku a tam ať se vyměňují ty osobnosti a ať máme možnost se vzájemně poznávat. Nicméně, proč by měl být uměleckým šéfem jedné z nejdůležitějších scén českých cizinec? To je prostě výsměch, to je opět výsměch našemu národu, výsměch nám všem. A ještě ke všemu nor, ne že bych měla něco proti norům, ale to je tedy skutečně poměrně vzdálená kultura, že? Je to tak, já si myslím, že teďka ti norové, je to spíše úpadek, než aby šli nahoru. No, takže takové, já s tím naprosto souhlasím. Skvělé je, že máme vlastence jako paní Evu Urbanovou, kteří na to upozorňují a kteří bojují za to, aby ty záležitosti se daly do pořádku. Jenom abych to dokončil, tak jenom chci říct, že souhlasím s tím odporem, aby nikdo neřekl, že souhlasím s tím uměleckým vedoucím, to ani náhodou. Takže takové záleží to skutečně, jak lidé si, jak se postaví v naší společnosti proti této zvůli a jestli se prostě řeknou, že na těch postech uměleckých, že by měli být naši lidé a ne nějací cizáci. Teď to řeknu hodně ošklivě, ale je to tak. Je to předobraz. Tak Martine, já navrhuju, abychom si dali písničku nějakou krátkou a budeme doufat, že během ní se naši posluchači osmělí a že nám někdo zavolá s tématem, které Jasně. je aktuální. Nemusí to být jenom téma, mohou to být i informace samozřejmě od vás. Každý z vás žije na nějakém místě a pozoruje tam lidově řečeno cvrkot, tak nám zavolejte a řekněte nám, s čím se setkáváte, jak vidíte současnou situaci, co se třeba podařilo, co vás těší, možná, že takové věci jsou, protože ta situace se mění neustále, anebo co naopak se vám nelíbí, co vás trápí a co si myslíte, že by měli naši ostatní posluchači slyšet. Tak, já navrhu, aby jsme si dali zhruba 4minutovou přestávku, pustím tam jednu písničku od skupiny Ortel a pak si dáme také politickou satiru, dáme si takovou satiru od Jany Ingvand Hruškové. Já jsem teda kritický k jim videům, ale nicméně tohle se jí povedlo, takže je to taková satira přes slzy, není to nějaká adorace migrace, ale myslím si, že je potřeba se i na tyhle ty věci dívat z toho humorného pohledu. Takže my si to dáme a já myslím, že to bude určitě, že nás to pobaví. Minule jsme si dali pana Babiše, takže teďka dáme Janu Ingvand Hruškovou. Co ty na to?
Určitě souhlasím a hlavně je to přestávka pro vás, vážení a milí přátelé, abyste si rozmysleli, s čím chcete dnes přispět, s jakou troškou do našeho mlýna. Naša lidičky, čau, já pocházím z Mléčné dráhy, planeta číslo popisné 569. Už i k nám se doneslo, že tady v Evropě máte rádi lidi bez papíru. My taky žádný papíry nemáme. Jedinej, kdo má u nás papíry, je náš malej UFO. A ten má papíry jenom na hlavu. Tam u nás v Mléčné dráze je takových, jako jsem já, miliarda. Takže podívejte se, těšte se na nás, budete se o nás starat, jo? Nám totiž začíná být tam na té naší Mléčné dráze tak trochu těsno. No ale my rádi objevujeme cizí kraje. Hlavně takové, které se o nás potom samozřejmě pěkně postarají. Dají nám papát. A taky nám dají bumbat. No prostě, helejte. A moc bychom rádi, kdybyste nás přijali do vašich rodin, do vašich krásných rodin. My jsme totiž přítulní, učenliví a rádi se mazlíme. Tak já odvysílám domů zprávu, že vaše ochota nás přijmout je opravdu veliká. Už se těšíme. Tak, co vy na to, vážení posluchači? Iveto. No, ani bych nepoznala, že to byla paní Jana Hrušková. Ten hlas byl opravdu hodně zkreslený. No a jinak je to taková legrácka na věc, která vůbec legrační není, ale jak si říkal, čas od času je potřeba se tomu, na co jsme krátcí, třeba i zasmát. Ale pozor, nesmí se to přehánět, protože ono zase ten humor na druhou stranu se používá záměrně, i ta takzvaná satira, k tomu, aby lidi se jaksi odreagovali a aby se u toho vybil jejich případný vztek. Takže asi tak. A máme telefon, což je vynikající. Tak, prosím vás, hezký večer, slumte si vaše rádio. Ano, už jsem provedl. Tak, můžete mluvit. Máte prostor. Dobrý večer, tady František z Moravy. Hezký večer. Já bych chtěl nahodit téma cesta k pravému státu. Vzpomínáte si na prezidenta Havla, který nám to nabízel. No a v této souvislosti, když se podívám, co se děje u nás, ale především v Evropě, tak jsem z toho frustrovaný. Vemte si, že v Anglii zabili českou podnikatele. Vrah byl omilostněn. Teď ve Francii muslim zabil dětskou doktorku, protože byla židovka. Vrah byl omilostněn. No a minulý týden jsem vzpomínal na ty chakary ze Slezska, jak ve Vítkově provedli ten žářský útok a dostali drakonický trest 20 až 25 let. Ale ve stejné době Plzni zabil cigán otce dvou dětí a dostal pouhých 6 let. Tak jestli tohle, ten západ je nám příkladem a tohle se má u
uplatňovat u nás, tak děkuji, ale žádnou Evropskou unii ani na to nechci, protože to, co se děje, znásilňování žen, dokonce i vraždění, jo, tak tohle ne. To naprosto souhlasíme s vámi samozřejmě. Máte pravdu, já si dokonce pamatuju na případ chlapce, který vyrůstal v dětském domově, měl nějaké rodinné problémy, nicméně se svojí, myslím, že to byla maminka nebo babička, se stýkal a nastala taková situace, že ho tam přepadla parta cikánů a tam ho dokonce znásilnili, měl dokonce nějaké těžké zranění, takže se dlouhodobě léčil a informoval právě o tom jeden z takových těch regionálních deníků. A co bylo ale velice hezké, že lidé na popud toho regionálního deníku, který tuhletu kauzu zveřejnil, tak udělali tomu chlapci sbírku, takže prostě dostal nějaké peníze a nějaký pán mu koupil počítač a podobně, takže to bylo od těch lidí velice hezké, že se toho chlapce zastali. No samozřejmě, že v našich mainstreamových médiích, jako Televize Nova a Česká televize, tak o tom nebylo ani slovo a pak dokonce ti výtečníci dostali nějaké směšné tresty. Takže to je skutečně vidět, že je to také velký problém, o kterém třeba mluví pan Vandas, takže já s váma naprosto souhlasím. Ale ono je to... Ještě můžu něco dodat? Povídejte. Halo. No, za tím žářským útokem ve Vítkově mě by zajímalo, jestli oni nebyli na nepřímo, protože tohle, takové případy za socialismu nebyly. A najednou tady nějaké ty vyrostly jak houby po dešti a prokázalo se, že zatím stojí i BISKA, Bezpečnostní informační služba, která by měla chránit naše občany. A ona ty mladé lidi zneužívá a navádí takovým činům. No to je něco hrozného. Tak tohle to samozřejmě nemůžu potvrdit, nicméně nedá se to vyloučit, protože můžeme se podívat do jiných států. Podívejme se například na FBI, která úmyslně radikalizovala různé ty muslimské bojovníky, takže já bych určitě tohleto ani nevyloučil. Nicméně nemůžeme to potvrdit zcela stoprocentně. A víme také, co se tam všechno dělo ohledně třeba té Natálky, ale to nebudeme tady zveřejňovat, všichni to ví, různé takové ty okolnosti, je to na každém, aby si to vyhledal. Iveto, prosím. Jenom jsem chtěla potvrdit to, co říká pan Václav, no, že co se týká práva a jeho vymahatelnosti, tak, že jsme se ocitli v naprosto absurdní situaci, kdy pokud je člověk v právu, tak vymahatelnost toho práva je velice v nedohlednu, protože všichni víme, jak dlouho trvá jakýkoliv spor, jak se to dokáže táhnout 10 let, 20 let, potom přijde nějaká amnestie a viníci jsou z toho jednou provždy venku. Víme, jaký máme zákon například o exekucích, který je a musel být připravován, tam není možné, že by to nebylo úmyslné, to byl záměr. Byl připravován s tím, aby lidé byli takzvaně sedřeni z kůže, aby na nich mohly určité skupiny lidí, které jsou potom loajální s režimem, tak aby na něm mohly parazitovat. A tak je to ve všech oblastech, kdy vlastně ta moc vládní si připravuje a dělá takové zákony, které svědčí ve prospěch toho, v jehož prospěch je to žádoucí, abych to tedy opsala a neřekla jsem to napřímo. Prostě se dělají takové zákony, aby zločinci mohli krást, případně i vraždit, a obyčejný člověk, aby neměl absolutně žádné zastání. Vždyť se na to podívejte, že ten zločin je podporován. Nedávno jsem četla článek v
myslím, že to bylo z Parlamentních listů, o tom, jak nějaký pán vzal svoje obchodní partnery na procházku po Václavském náměstí po setmění a asi pětkrát nebo dokonce desetkrát, to už teď přesně nevím, jim byly nabídnuty drogy, drogovými dílery, obvykle tedy tmavé pleti. Policisté se dívali stranou, říkal nebo psal tam ten pán, že se styděl, že i ti jeho obchodní partneři, kteří hovořili anglicky, proto také jim to nabízeli, to zboží, tak, že z toho byli také jak opaření. Tak bohužel do takového stádia jsme se dostali, protože to všechno souvisí se vším a otroci nemají mít vůbec žádná práva. Tady nikomu nezáleží na tom, jestli lidé žijí ve strachu a jestli jsou ohroženi na životech. O lidi už vůbec nejde. Iveto, máme telefon, slyšíme se, hezký večer. Dobrý večer, pane Martine, dobrý večer. Dobrý večer. Vám poslouchat Pavel Valenta, České Budějovice. Pane Valento, já jsem se chtěl zeptat, slyšíte Ivetu? Neslyším, vůbec ji neslyším. Aha, tak to je nějaký divný. Tak ale já tě zdravím. Proto se omlouvám, že ji nebudu odpovídat na otázky, ale takhle já to řeknu jenom a položím sluchátko. Jedná se mi o to, že jsem slyšel teďko nedávno na Infovojně, no, bylo to, je to z roku 2014, posluchači, když si doporučuji ten pořad Infovojna Kosovo. A když si tam dají ten pořad, tak je tam rozhovor s jedním z diplomatických služeb, který byl v Kosovu, on říká 18 let se mi zdá, a byl přímo v tom konfliktu. A proč o tom říkám? Tak je to proto, že ten konflikt, který tam probíhal, on měl dost takový kaskapádovitý průběh a všechny ty události, které se tam děly už tenkrát v tom 98. roce, kdy tam vlastně bylo to bombardování, tak to byla taková lehká předzvěst toho, co by se mohlo stát tady. A já to řeknu ještě jinak, to váleční kolo, tenkrát oni se tam ptali toho bývalého diplomata, že kdo to způsobuje nebo to, a on říkal, že prostě v první řadě tam byla za každou cenu stáhnout to Kosovo nebo to Srbsko do války. To už bylo nějak určený v roce 90, že už se ty Američani třásli na to, aby prostě tam mohli rozpoutat nějaký konflikt za každou cenu. No a že se snažili tehdy prostě na fiktivních prostě konfliktech, který se nikdy nestaly. To znamená, že nějaké obci tam vyhlásili, že je tam koncentrační tábor a přitom tam nikdy nebyl a zavraždění tam převlíkali rychle do albánských uniform a přitom to byli Srbové a tak dále. Takže oni vyvolali konflikt vyloženě z vody uvařený. A teďkon, proč oni, když tam byli ty američtí a tam byly vlastně všichni ty složky z Francie, Anglie a Amerika, a když tam byli, tak co ho překvapilo nejvíc, že když tam začínali bombardovat a začaly tam hořit ty baráky v tom roce 99, tak byli úplně překvapený podle toho, že tam všichni začali oslavovat. Rozumíte? Prostě úplně se dostali do takového varu, jak byli nadupaný na ten konflikt, tak prostě byli úplně šťastní a že se úplně těšili, že konečně toho bastarda Miloševiče dostali a vůbec jim nevadilo, že tam lidi utíkali z domů a křičeli a hořeli. Jo? Vyloženě tam třeba bylo na ten
rozhlas, radiotelevizní stanici Bělehradě, tam byl konflikt, teda bombardovaná, tam 16 lidí uhořilo, jo. Tak to bylo úplně tragický, prostě jak se ta chobotnice rozlejzá a oni nechtěli jenom ty zdroje, protože před tím konfliktem výsled dozadu asi 94. tam vyběh Soros a chtěli jim tam dát 300 milionů, oni tam mají ohromní naleziště bauxitu, jo. Takže to jenom na to, že prostě kde ten Soros se objeví a kde jsou nějaký zdroje, tak prostě ta země jde do úplního háje a ještě ty kostely všechny, které tam byly vybudované v 700 let dozadu, to prostě úplně šlo, to bylo rozbombardované a nehledě na to, že třeba tam vyslali ještě na nějakou pevnost v Černé hoře, která tam měla silný zdi, tak oni prostě jak si potřebovali vyzkoušet, jak ty rakety prorážejí to silný zdivo, tak stříleli i na Černou horu a pak se vyjádřili, že prostě to bylo omylem a tak dále a tak dále. No, to samý platí na dopravu, vlaky dva tam prostě rozstříleli úplně zbytečně a jelo tam civilní obyvatelstvo a vyní, prostě, že se tam potřebovali vyzkoušet ty zbraně, tak lidi zařvali a vůbec se o to nestarali. No a co jsem tam jako z toho rozhovoru docela mě překvapilo, že tenkrát povídali, že v Kosovu, to znamená během těch 78 dní, co tam bylo bombardované to Srbsko, tak podle oficiálních amerických zpráv na začátku toho bombardování denně přeletělo přes Srbskem a Kosovem 370 letadel. 370 a ke konci konfliktu bylo až 1200 bombardérů přeletělo. To úplně tragédie, to bylo prostě rozstřílení do posuně a to bylo první konflikt válečný, kdy byla tam užitá ta nálož s ochuzeným uranem. A teď, co bylo nejtragičtější, když třeba ty bombardéry letěly a neměli šanci, třeba nevystřílili všechny nálože a vraceli se zpátky ještě vytížený, tak oni ty nálože schodili do moře. Jo. Takže veškerý do Jaderského moře, takže veškerý ten ochuzený uran, to je pod vodou, ta voda, ta prostě 250 metrů hluboko a samozřejmě, co tam sůl udělá s tím, tak to víme, že to bude korodovat enormně rychle. A prostě pojede to a začne se to dostávat nejenom do vody. On ten ochuzený uran se vyrábí jako jemný prášek, takový jako až pudrovej. A když třeba to máte volně na větru, třeba někde to bouchne a je to volně na větru, tak stačí nějaký silnější vítr a zanese vám to 100 kilometrů daleko. Takže takhle jenom jsem chtěl, aby si lidi uvědomili, že prostě ten konflikt prostě stačí třeba u nás, aby bylo nějaký naleziště, který jim nebudeme chtít dát a pak se tu v pohodě dá vyvolat konflikt tak jako na Ukrajině anebo jinde, nebo v tom Kosovu. Já můžu vás paradoxně teda uklidnit v uvozovkách, no bohužel na jednu stranu, že lidé jsou kolikrát tak zblblí, že je to problematický. Já si myslím, že oni by se přizpůsobili, protože by se to tak nějak vysvětlilo a oni by sice nadávali. Podívejte se tam na Mladou frontu, oni de facto sice třeba nadávají na migraci, ovšem když je tam článek o SPD, tak ti samí lidé nadávají na Tomia Okamuru, nadávají na Zemana a chválí Evropskou unii, takže tam je to skutečně takové problematické. Jestli si uvědomují nějaké problémy, tak je to jenom tak jako povrchně, že ta Merkelová, že to je špatný, ale jinak jako nějaké cítění, nějaké uvědomění se celkových problémů nebo problémů ve společnosti, ale mezilidské vztahy, tak oni řeknou, no to je normální věc, to bylo, že jo, takže na co bychom se to brali do nějaké souvislosti té konspirace. Takže takové, no, já vám děkuju. Jo, děkuju, zdravím Vedku a mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Tak.
Děkuji. Tak ahoj Pavle, já jsem nemluvila, když teda Pavel říkal, že mě neslyší. A je to pravda, ale je to samozřejmě těžká věc nestavět se proti něčemu, protože hrozí něco ještě horšího, že jo. Nevím, jestli to takhle myslel v kontextu toho, o čem jsme předtím hovořili, jak nadnesl pan Václav to téma, že u nás o právním státě si můžeme nechat jenom zdát, a to je skutečně jednou fakt. Ale je to zkrátka velice, velice všechno složité a samozřejmě jsme rádi, že to u nás vypadá alespoň tak, jak to vypadá. Nicméně, kdyby se měly naplňovat ty plány těch takzvaných elit, tak to by vůbec ten život nebyl k životu. Naštěstí se nenaplňují, naštěstí se jim to nedaří a já si myslím, že pokud lidstvo překoná ještě nějaké období, netroufnu si vůbec říct, jak dlouhé, jestli to budou 2 roky, 3 roky, 5 let, 10 let, ale pokud se to podaří bez války nějaké velké, tak já jsem přesvědčená o tom, že lidé se začnou opravdu obracet a že to může jít i lepším směrem. Zejména tedy mám na mysli to, co se daří Rusku, kde skutečně nejen, že se Rusko dostává nahoru, ale je jednoznačně vidět a potvrzují to každým svým krokem, že ta jejich politika je mírotvorná, že chtějí spolupracovat, nechtějí hodnotit nebo soudit jakékoliv národy, ale chtějí, aby národy nebo státy mezi sebou spolupracovaly a to je jediná cesta, která může vést k přežití lidstva, protože pokud se toto nepodaří, tak se obávám, že přes nějaký chaos ohromný by skutečně lidstvo jako takové nedopadlo dobře. Na druhou stranu, pokud se podaří, že několik států půjde tímto směrem, tak ty další státy se budou přidávat. Já s tebou souhlasím. Samozřejmě, že nikdo nezamlčuje, že má Rusko problémy, že jsou tam takové ty tendence, které se nám taky nelíbí. Nám se taky nelíbí, že se tam prosadil ten zákon o zákazu kouření. To je prostě přesně ta jedna šablona, že jo, Evropská unie, anebo že by dokonce se mělo zakazovat mladým, já nevím, od určitého ročníku, že nesmí kouřit. To se mi také nelíbí. To je taky takový ten výmysl toho nového světového řádu, jestli teda mám prosadit, aby lidé žili zdravě, tak je potřeba spíše o tom přesvědčit a ne něco zakázat a podobně. Krom teda, když se nejedná teda o nějaké drogy těžké, tak samozřejmě tam ten zákaz je na místě, protože moc dobře víme, že byla taková ta snaha legalizace drog a jak si četla, tak naopak to způsobovalo ještě větší a větší problémy, že jo. Takže určitě si na to vzpomeneš, na ten článek. Určitě, určitě všude jsou problémy a v tom Rusku také, ale prostě Rusko není Sovětský svaz, současné Rusko a ta politika, kterou tam prosazuje především Vladimír Vladimirovič Putin ve spolupráci s panem Šojgu a s panem Lavrovem a s řadou dalších, tak to je prostě politika, která směřuje k životu a toho je potřeba se držet. Bohužel u nás spousta lidí podléhá té rusofobní kampani a je to něco, co pokud tedy dostatečný počet lidí neprozře včas, tak co nám může podrazit nohy. Já třeba, když se podívám na to Slovensko, tak tam vidím, že ta spolupráce se rozjíždí. Naprosto normální běžná spolupráce, taková, jaká by měla být s každým státem, který je pro, tak se rozjíždí i směrem k tomu Rusku. A u nás bohužel to nevidím. No, nevidím tady nikoho, tam je pan Blaha, který třeba hovoří o Rusku, abych tak řekla, jako reálně. Pan Danko a další, kdežto u nás kdokoliv
řekne, že by se s Ruskem mělo spolupracovat, tak okamžitě se vzedme obrovská vlna protestů a odporu a nálepkování a podobně, ale tak já doufám, že to všechno se vyřeší. Skutečně je to Rusko, je to ten lídr toho, když to tak řeknu trochu možná okřídleně, ale konec konců to je to, k čemu chceme směřovat, a to je ten spravedlivý svět, kdyby lidé si vzájemně byli, když ne bratry, tak tedy alespoň nějakými slušnými sousedy, a kde by postupně skutečně to násilí začalo odpadat a začalo by se žít lidsky. Vždyť to, co v současné době salámovou metodou za x let od války nastolili, to už nemá vůbec nic společného s lidskostí, ale v jakékoliv oblasti života. Bohužel. To je, co se týče mezilidských vztahů, kde se prosazuje, bohužel i prosazuje, nejen propaguje, ale i prosazuje minimálně promiskuita. Když ne přímo tedy homosexualita, nějaký transgenderismus a bisexualita, polyamorie a já nevím, kde si, co si, přes násilí, které čím dál tím víc nechává lidi chladnými, pokud tedy se netýká jich osobně. Je to tak, já bych ještě... Zlodějna samozřejmě, ta už je natolik každodenním chlebem, že tím se už vůbec nikdo nezabývá. A vem si, čím to začalo před 30 lety. Tím, že se začalo říkat, že je jedno, odkud peníze jsou a jakým způsobem jich člověk dosáhl, nebo jakým způsobem se k ním člověk dostal, hlavně, že peníze jsou, protože peníze jsou až na prvním místě a ti lidé si to vzali skutečně za své, ne všichni samozřejmě a naštěstí, ale velká většina z nich, takže spousta lidí, byť třeba jsou naštvaní, že jim se nedaří tak v uvozovkách dobře, jak by chtěli z toho materiálního hlediska, tak ale ještě obdivují ty takzvané podnikatele, kteří byli takzvaně šikovní a přišli si k majetkům, ke kterým poctivou prací absolutně přijít není možné. Máš pravdu, když se vrátíme k tomu Rusku, tak teďka tam byly vlastně ty demonstrace těch opozičníků a tak tam na Mladé frontě byl ten článek o tom, jak tam nějaké děvče na vozíku tam jelo proti policistům a že oni chtějí ten dialog a podobně. Pak tam také byl nějaký článek z Venezuely, jak policie napadla prostě nebohého demonstranta, který přišel o oči a podobně. Mě by zajímalo, a proč teda naše mainstreamové média, jako i dnes, se nezajímala například o osudy demonstrantů žlutých vest, kteří přišli o oko, měli různé zranění a velice, velice těžké. Já si pamatuju zrovna třeba Jana Inkland Hrušková tam sdílala nějakou fotku dívky, která byla na demonstracích a tam jste viděl ten obrovský boák, když dostala tím gumovým projektilem do stehna, takže tam byla velice poměrně docela dost velká brutalita a naše mainstreamové média zcela záměrně to přehlíželi, ale jakmile se demonstruje za ty proevropské jde někde, že v zahraničí, tak jsou vlastně ti demonstranti hrdinové a jsou tam také oběti, o kterých se mluví, ale jakmile to už není vlastně ten správný proud, který my podporujeme Evropská unie a tudíž i naše vláda, náš stát, tak se o tom zcela logicky a pregnantně mlčí, protože to není potřeba vytahovat. Maximálně se řekne, no, jaký ty demonstranti tam demonstrovali a podívejte se na ně, tam rozbili nějakou prostě, že jo, nějaké ty výlohy, obchody a takový jsou to chuligáni, ale že to byla třeba malá skupina, která byla úmyslně dirigována, aby takhle poškodila ty protesty žlutých vest, o tom se samozřejmě nemluví a když se o tom náhodou mluví na mainstreamu, na české televizi, tak se řekne, že to je konspirace. No. Tak to je samozřejmě, víme, kdo vlastní naše média, ta velká, a jakou propagandu jsou tato média povinna mezi naše lidi
rozprostírat, takže já si myslím, že to asi všichni víme, proč se to děje. Samozřejmě je to něco, co za normálních okolností v normálním životě by nebylo vůbec možné, ale bohužel žijeme tam, kde žijeme a ta doba dnes taková je. Mimochodem tady ta demonstrace nakonec byla úplně asi skoro legrační, samozřejmě ne pro ty lidi, kteří tam byli, ani pro ty složky, které bránili, ale přišlo tam asi 3,5 tisíce lidí jenom. Ona také nebyla povolená, jinak to byl zase další pokus o Majdan nebo o rozpoutání nějakých nepokojů v Rusku. Ty americké státní elity to pořád ještě nevzdaly a ještě asi to bude chvíli trvat, než to vzdají, než to nechají být, a naštěstí tedy tam těch lidí bylo podstatně méně a zdá se, že pan Navalný to má u páníčků hodně rozlité, protože tam nedostal žádný velký počet lidí. Oni tehdy hovořili o tom, že tam přijdou 100 000 lidí a dokonce možná 1 000 000 lidí a nakonec jich tam byly asi 3 nebo 4 000. No a teď se píše o tom, že pan Navalný byl otráven, takže on se určitě stal už personou non grata, ovšem nikoli pro administrativu, která spolupracuje s Vladimírem Putinem a tak dále, ale pro ty americké své páničky. Čili tak, myslím si, že je v ohrožení života a uvidíme, co bude dál. No. Pozor, a teďka tady máme takový ten správný názor. Já ho tady přečtu, aspoň bude trošku zrušo. Turci sem vozí tajně letecké migranty, Putin jim prodá stíhačky, samo sebou pro útok na odpůrce islamizace, on muslimy totiž miluje. Takže i ve to prosím. Kdo miluje muslimy? Putin? Ano, prej, Vladimír Putin. Tak samozřejmě musí muslimy ctít, že těch tam má asi 20% v Rusku, žijí jako menšina a tím pádem ta společnost je tam, tak se to vykrystalizovalo, že ti lidé tam žijí společně a dodržují pravidla, která jim to soužití umožňují. No a že se objevují takovéto zprávy, tak to je zase logické, protože jednak spousta lidí si to neuvědomuje, čili dělají předčasné a unáhlené a povrchní závěry. No a i kdyby si to uvědomovali, tak potřebují hodit špínu právě na ty pozitivní síly, které v tom Rusku jsou. No a nejpozitivnější silou, která je také nejvíc vidět, to je potřeba podotknout, je vlastně Vladimír Vladimirovič Putin. By to zajímalo, co by dělal pan posluchač, kdyby prostě byl na místě Vladimíra Putina a měl takovou komunitu muslimskou, no tak jak byste se k tomu stavěl, jak byste s nimi vycházel? Ono se v tom Rusku podařilo na druhé straně tu muslimskou menšinu prostě nějakým způsobem utlumit ty radikální věci, takže oni jsou přinuceni žít v rámci nějakých norem, které v Rusku platí. Já netvrdím, že se to vždycky podaří, nicméně oproti Evropské unii, kterou vy asi podporujete, tak tam prostě to nějakým způsobem zvládli. Oni musí dodržovat pravidla. Takže to je ten základ. Ale to neznamená, že tam ty problémy nejsou s nimi, ale snaží se to řešit. V Číně se to také snaží řešit. Bohužel teda tam ten hlídací systém je teda na všechny lidi, to už se nám teda nelíbí. Tam skutečně je každý hlídaný, že jo, víme, je spousta článků i například na mainstreamu, který popisuje, že ten hlídací systém v Číně toho velkého bratra, nicméně u těch muslimů to nějakým způsobem pomáhá, ale není to jako celkové řešení pro všechny. Takže asi takové, já se podívám. A to je další věc ještě,
je potřeba mít na paměti, i když to nebezpečí, které hrozí skrz migraci, je jasně viditelné, je skoro hmatatelné, tak ale je potřeba mít na paměti, že ti lidé, kteří sem přicházejí, tak ať jsou, jací jsou, tak je to v uvozovkách jenom nástroj. Prostě ty lidi sem vládnoucí elity plánovaně začaly posílat proto, aby tady splnili určitou funkci. Tím se nezastávám kohokoliv, to je snad všem, kdo nás posílají, jasné, kdo sem přijde do Evropy a chová se nemístně nebo nepřátelsky nebo dokonce zločinně. Nicméně oni vybírají a posílají sem speciálně typy lidí, kteří splní nejlépe tu misi, která jim byla uložena. A ono to nemusí znamenat nutně, že každý, kdo přijde, tak položí nějakou bombu a spáchá nějaký teroristický útok. Samozřejmě, že ne, ale vybírají si typicky lidi, kteří třeba mladé muže, kteří prostě mají hlad po blahobytu. Slyšeli, že tady blahobyt je, mají hlad po evropských ženách. Nemají třeba, jak víme dobře, často ani možnost ve své vlastní zemi se oženit, protože tam, aby se mohl oženit ten člověk, tak musí mít určité už ekonomické zázemí, musí být jistota, že tu ženu uživí a tak dále. Pak jsou tam zase ty bohatí, kteří mají těch žen hodně, čili na spoustu mužů se tam ženy nedostávají a tak dále a tak podobně. Čili to je všechno spolu svázané. Od samého počátku je to ďábelsky geniální plán, bohužel. No a ti lidé na to skáčou a většina z nich prostě jedná v intencích toho, jak ti, kteří to vymýšleli, předpokládali, že jednat budou. Na druhou stranu sem přicházejí samozřejmě také třeba různí ti uprchlíci, ale ty například utíkají před tím radikálním islámem a pak tady podávají svědectví, no ale já utíkám před tím hrozným islámem a koukám, že v té čtvrti, kde bydlím, tak najednou tam je prostě člověk, kterého já osobně znám a vím, že to byl ten největší hrdlozeř, jaký největší zarabiát, který u nás byl, já nevím, v té vesnici, to už tady ty případy byly. No a když se ti lidé vozvou, že prostě mají strach, tak se řekne, že to je strach z neznáma, ale jako když ti lidé pocházejí odtamtud a vědí, že ten člověk, nebo ti lidé, kteří přicházejí další, že jsou závadní, že jsou ti radikální islamisté, no tak jako asi o tom něco vědí, ale tady prostě je snaha o tu pohádku, že když teda si sem všichni přitáhneme, takže všichni budou strašně hodní a všichni se změní. To je to samé, jako vlastně ta hra na tu inkluzi v těch školách, kdy v kapitalismu chceme vlastně míchat děti všechny dohromady, i zdravé, i nemocné. Ono samozřejmě do určité míry by to fungovat mohlo, ovšem ty postižené děti musí taky splňovat nějaké prostě kritéria, aby vůbec je ta komunita těch zdravých dětí mohla přijmout, ale nezlobte se na mě, když tam prostě dáte do školy lidi, kteří jsou psychicky nemocní těžce a chovají se násilnicky, no tak asi si moc nepomůžou a jejich diagnoza se zhorší, no a ty zdravé děti se nic nenaučí, ale protože tu máme takzvanou humanitu, tak se řekne taky, my je dáme dohromady a oni už se to tam nějak srovná a bude to strašně prýma. A budeme se o ty děti starat, ovšem jakmile zapadnou, prostě se zavřou ty dveře školy, oni odejdou, tak je tady zase ta kapitalistická společnost, která prostě je bude taky ostrakizovat. Takže je to taková ta hra na něco. Je to taková ta falešná hra na tu humanitu, na to, jak se máme rádi. Je to falešný pokrytecký. Takhle se na to dá samozřejmě taky dívat, ale já bych to viděla ještě jinak. Oba dva ty procesy v tom nejhlubším jádru jsou úplně stejné, protože jejich cílem je něco rozložit. A zatímco ti uprchlíci mají rozložit tady společnost naši evropskou, tak zase ta inkluze
má rozložit a také se jí to velmi dobře daří naše školství. Snížit vzdělanost na co nejmenší minimum a podobně. Jo, jako při prvním pohledu to vypadá tak, jak ty to říkáš a naprosto souhlasím, ale když se podíváme ještě do větší hloubky a víme, že všechny ty procesy jsou plánované, tak to je cíl. No a lidé, kteří je realizují, tak ti propadnou s největší pravděpodobností propagandistickým heslům toho typu, o kterých si hovořil ty. Musíme být humánní a těm dětem to pomůže, když budou ve zdravém kolektivu a podobně. Samozřejmě máš pravdu, že i ten takový ten podstatnější pohled tady funguje, je to záměr, že jo, těch, kteří to s tím přišli, no tak jako to všechno rozbít, nikomu se tím nepomůže, naopak ještě ty děti, které prostě mají nějaký problém, tak tím, jak mají třeba nestabilní psychiku, tak si sami uškodí. Ono se stačí podívat různě třeba do těch měst, kde jsou takové ty chráněné bydlení a kde tam prostě jsou ti lidé, kteří jsou nějak mentálně postiženi, tak oni se neumí mezi těmi lidmi normálníma moc chovat, takže se chovají. Ale tak oni jako třeba, když dostanou pomoc, tak třeba i umí, ale tam jde právě o to, že když to chceš skutečně řešit, no tak těm lidem vytvoříš zázemí, ve kterém skutečně mohou růst, no a potom přece nikomu nebrání, aby se ti lidé zdraví, nazvu to takto, zdraví setkávali s těmi, kteří tolik štěstí nemají v nějaké aktivitě. A pak to bude prospěšné, i dokonce oboustranně prospěšné, protože je dobře, když ten zdravý člověk může někomu pomoct a když taky se dozví, že každý nemá takové štěstí. A skutečně, pokud to takhle bude, já nevím, 2 hodiny v týdnu se třeba uvidí při nějakých společných aktivitách, tak to může všechny, použiju moderní slovo, obohatit. Ale pokud těm lidem, kteří mají méně štěstí, těm handicapovaným vezmeš to zázemí, hodíš je do prostředí, které pro ně je složité. Teď to je pro ně strašně složitý, pro ty děti. Ano, máš pravdu. Tak je odrovnáš a stejným způsobem, nebo ne úplně stejným způsobem, třeba o trochu méně, nebo to je v podstatě jedno, ale i ta druhá skupina na tom bude tratit, protože nebudou moci ty děti jít dopředu tím tempem, které je pro ně přirozené a které je pro ně žádoucí. A všichni na tom tratí. A to je cílem. Já si myslím, že ty děti, které jsou takhle umělé, vystaveny tomu prostředí, prostě bez ochrany, takže to pro ně musí být strašně stresující. A o tom, jak je to ale stresující pro ty zdravé, to nazvu, ale myslím to dobře, nemyslím to v žádném případě, že bych chtěla někoho schazovat, no tak to je úplně na snadě. A nakonec budou všichni demotivovaní, v depresích a otrávení. Ano, máme tady už různé výpovědi. Já vím, že to teďka zní jako docela blbě různých takových těch lidí, kteří vyprávějí, jak u nich ve škole byl člověk, který měl nějakou psychickou poruchu, jak to tam prostě nezvládal. A další věc, samozřejmě, že ty zdravé děti kolikrát nejsou vychovávány k nějakému prostě nějakému lidskému porozumění, protože že jo, dneska se razí individualismus a takže ty děti skutečně tam nevýslovně trpí. Je to prostě problém, který podle mýho názoru nemá v tomhle tom řešení. Je potřeba, aby ti lidé samozřejmě se mohli setkávat, jak ty říkáš, v nějakých aktivitách, ale prostě, aby ty děti, které mají nějaké ty speciální potřeby, jak se říká dneska moderně, tak aby byly ve školách nebo ve třídách, kde prostě tím tam bude poskytnuta vlastně nějaká ta péče pro jejich rozvoj, která zohlední jejich zdravotní problémy. Ale řešit to takhle rádoby humanisticky, všechno to smíchat dohromady, no a uvidíme, jo, tak to je opravdu takový diletantismus a je to samozřejmě záměr od těch lidí, kteří s tím přišli, no a ti dole
co to provádějí, tak ti už se s tím nějak perou a diví se, že to nefunguje. Přesně tak, přesně tak. Takže já bych navrhoval... Přátelé, zavoláte? Ano, já bych navrhoval, jestli teda nikdo nezavolá, můžete zavolat na telefon 731 908 213 a je tu prostor pro vás a můžeme si o něčem popovídat. Já jsem tady pokusil se nastavit ten Skype, takže bychom se snad měli slyšet a pak, když nezavoláte, tak si dáme přestávku a pak hodíme ještě... Já, nebo já tady mám na to téma, které nahodil pan Václav, ještě jeden článek, na který ano. jsem si vzpomněla, že vyšel včera a který je velmi dobrý, protože je od pana Hampla. Jo? Tak týká to je super. Se to právě toho právního státu a tak podobně. Takže já to přečtu, uvidíme, jestli potom někdo zavolá, když ne, tak dáme písničku. Jasně, článek jasně. má titulek Tyranie nejistoty. Došlo k průlomu spravedlnosti. Drastická změna právního systému. Místo soudů, aktivisté a média, objektivní hranice zločinu neexistuje. Málo prozíravá Saganova obhajoba. Nikdy nevíte. Petr Hampl dokonale vystihuje fungování dnešního právního systému, v němž si nikdo nemůže být jistý tím, kdy na něho udeří, a teď je tady ne v závorce a zatím spravedlnost, takže spravedlnost a nespravedlnost. Jiří Sagan sedí ve vězení za to, že se do kamionu, který řídil, vloupala skupina migrantů. Kdyby je byl spozoroval a zabránil jim v tom, nejspíš by byl ve vězení také za rasově motivované násilí nebo něco podobného. Jinými slovy, ať uděláš, co uděláš, tak to máš vždy spočtené v tomto smyslu. Zkuste si ale představit úplně jinak, nebo asi úplně něco jiného má na mysli. Řidič by své auto nacpal migranty, vyvěsil na něj nápis Migrace je právo, násilím by prorazil hraniční závoru a poranil přitom nějaké celníky. Jeho potrestání by vůbec nepřicházelo v úvahu. To není nadsázka. Jeho potrestání by opravdu nepřicházelo v úvahu. Nanejvýš tak pokuta, kterou by za něj zaplatila nějaká multikulturní nadace. Podtitulek Změna právního systému. Možná to měl Jiří Sagan zkusit aspoň u obhajoby. Místo prokazování neviny mohl jeho právní zástupce pronést ohnivý projev o globálních klimatických změnách, humanismu, zločinech kolonialismu a morální povinnosti pomáhat. Mohl se hrdě přihlásit k pašování migrantů a slíbit, že to co nejdřív udělá znova. Pomohlo by to? Možná ano. S jistotou by mohl počítat se získáním ceny nadace Charty 77 a nějakého čestného doktorátu. Základní princip v pozadí říká, že se změnila povaha právního systému, ve kterém žijeme. Nejde o prokazování, kdo se čeho dopustil či nedopustil. Nejde ani o prokazování úmyslu. Jde o to, že zákony přestaly být uplatňovány a smyslem soudu je rozhodnout, zda pro dotyčného zákony platí nebo nikoliv. Pokud neplatí, soudce snadno najde nějaký důvod. Rozhořčení nad zahraniční politikou omlouvá podpálení synagogy. Užívání marihuany v minulosti omlouvá vraždu spáchanou v naprosto příčetném stavu. Přítomnost migrantů na palubě omlouvá útok proti italskému přístavu. Rozhodnutí o uplatnění či neuplatnění zákona přitom není jen čistě na soudci. Jde o kolektivní rozhodnutí komunity aktivistů a médií. Nikdo v něm nemá jistou pozici. Každý aktivista může být obviněn, že je ve skutečnosti zpátečnický. Každé médium může být obviněno, že je ve skutečnosti populistické. Ani džihadisté nemají vždy jistotu, že se vyhnou potrestání.
podtitulek Dříve výjimka, dnes pravidlo. Třeba již zmíněný Jiří Sagan to mohl zkusit, ale výsledek by byl nejistý. Je to muž, běloch, nevychloubá se žádnými sexuálními výstřednostmi. Možná by zabralo, kdyby se během procesu přihlásil k zoofílii a stěžoval si, že bez svého oblíbeného zvířátka trpí psychickou nepohodou. Stačilo by to? Nemuselo by se jednat o romskou řidičku? Obešel by se bez zapojení specializované neziskovky? Ve skutečnosti odpovědi neznáme. Hranice platnosti zákonů jsou nejisté a v každém konkrétním případě musí být nalézány. Vedle toho existují celé sektory práva, kde je to při starém. Když něco ukradnu své sousedce, budou policie a soudy postupovat běžným tradičním způsobem, ale můžeme očekávat, že se takové oblasti budou zmenšovat. K tomu hlavnímu průlomu už totiž došlo. To si uvědomíme, když si připomeneme, že soudní rozsudek není určen jen stranám. Každý soudní rozsudek je určen i celé veřejnosti, aby každý mohl vidět, že právo nadále funguje a že je vymáháno. Aby byl právní systém pro každého průzračný a předvídatelný. Aby každý věděl, když se dopustím tohoto, budu potrestán přibližně takto. Když se stanu obětí určitého trestného činu, budou represivní orgány postupovat tak a tak. Nikdy v žádném systému to nefungovalo dokonale a vždy existovalo i nepřiznané pravidlo, že bohatí lidé nebo komunističtí funkcionáři nejspíš ujdou potrestání, i když se něčeho dopustí. Bylo to ale pokládáno za okrajovou poruchu a vedly se diskuze o tom, jak ji řešit. Proto se s tím dalo žít. Podtitulek Tyranie. Začneli ale stát okázale a hrdě uplatňovat pravidlo, že zákony někdy platí a někdy ne, systém se hroutí. V rámci komunistické vlády jsme mohli rozlišovat dva základní právní režimy. V některých obdobích tomu bylo tak, že pokud si nevolník odpustil hlasité komentáře k vedoucí úloze komunistické strany nebo historickému významu V.I. Lenina, mohl počítat s tím, že bude ponechán na pokoji. V jiných obdobích ale mohl být kdokoliv obviněn, že je imperialistický špion, což obnášelo popravu nebo mnohaletý žalář. Nikdo si nemohl být jist. Ani nejvyšší funkcionář strany, ani poslední pomocník z vesnického statku. Systém byl absolutně nepředvídatelným. A nejde jen o trestné činy. Stejný princip aplikují i technologické korporace, které při blokování uživatelů nebo vyhazování z práce nemají žádná pevná pravidla. Každý může být v příští minutě obviněn a rovnou i potrestán, od poslední slečny na recepci po člena představenstva. Co je ještě nenávistné a co už ne? Kdo se dopouští sexismu a kdo je zcela korektní? Žádná objektivní hranice neexistuje. V systému založeném na vládě zákona může každý občan vždy jednoznačně určit, jestli porušuje nebo neporušuje zákon. Systém, který lidem takovou možnost nedává, se nazývá tyranií, tvrdí Charles Murray. A má pravdu. Tolik článek pana Petra Hampla, který báječně vystihuje to, o čem hovořil pan Václav, se všemi podrobnostmi a niancemi. Takže máme telefon. Já to teda zvednu. Hezký večer, prosím, stumte si rádio. Už jsem to udělal, dobrý večer. Dobrý večer, tak povídej. Hezký večer. Martine, paní Richteříkou taky, stand-up, já ji taky neslyším. No, ale vás slyším. Teď jsem poslouchal ten článek, co četla paní Richteříková, perfektní. Pan Hampl je analytik, perfektně. A k tomu článku, když jste tam bavili
když tam vlastně četla o tom šoférovi, jak je zavřený v tom vězení, tak byl rozhovor, myslím, že tam byl Zaoral a Rozumek. Je to docela zajímavý rozhovor na ČT+, kdy Rozumek tam chválil tu zdredovanou Němku za to, že tam převezla násilí na ten ostrov těch 56 lidí. A tady toho člověka vůbec nezmínil, jo. Nezmínil ani toho maďarského šoféra, který mu vyběhli na nějakým za Prahu v skladě, mu vyběhli taky migranti z auta a teď mu taky hrozí trest. V Čechách taky hrozí trest odnětí svobody. Já už prostě si z toho, to už je, ten dvojí metr už je tak veliký, že divím se tomu, že ty lidi se nejsou schopni tomuhle tomu bránit. A to, jak to tam popisuje pan Hampl, to měl udělat ten šofér. Ono je to těžké. Já jsem o tom mluvil s panem poslancem za SPD, ne, teď nespomenu, Kotenem. Jsem mluvil o tom s panem Kotenem, ono to tam je docela sporný, jo. Slyšíme se? Ano, já vás slyším, povídejte. No, já no, taky, ale vyměnil. Ono to docela sporný, to, on tam nejde vidět na tom, kolikrát on tam ty běžence měl jakoby na tým francouzským přístavu, kolikrát mi tam našli během třeba roku. Já jsem tam jezdil, ale nejezdil jsem přes Calais, jezdil jsem přes Dunkirk a já jsem tam měl třikrát, jakoby mě tam je našla ta security. Ale nic se mi nestalo de facto, vůbec se nebyl ani nějak postižený, protože jako mě nikdo nepostihl za to. Protože to bylo evidentní, vlezli tam plachtu, rozřízli plachtu, vlezli tam, ta díra tam byla v tom stropě a tak dále. Takže tam je to jedno, ale spíše zarážící na tom to, že ten Rozumek, on je z Brna, jo? Jestli víte, kdo to je takový ten doveda, který už kolik let, 20 let bere peníze za nic, jo? A k tomu ještě je ten Holand, tam to město je zakletý, to Brno, já si myslím, to je třeba vidět o těch lidech, co to je za nějaký morální nuly, by se dalo říct, když tohle to dokáže říct. Jo, někdo poruší zákon, námořní zákon, navíc vůbec se nikdo nezabývá tím, kam ta loď jakoby pluje, když jede prázdná, co tam veze, tej organizaci Future, nebo jak se jmenuje Fridays for Future, vůbec nezajímá, že tam camrá palivo, jo, zbytečně někam a tam naloží 60 lidí a zase je veze 600 kilometrů někam, to jim je jedno, jo, to je v pořádku, to se může kazit životní prostředí a tak dále. Kolik těch lidí tam, kolik no, těch protože, lidí tam je? Jestli můžu, no, protože tam no, jde o to, že v rámci humanity můžete všechno, když to uděláte no, v rámci je, humanity, no, můžete cokoliv, protože no, když nějaký migrant někoho zabije, tak se to omluví, řekne, no, že on se tak jako pomátl a že nějakým způsobem je potřeba mu dát jenom nějakou takovou léčbu, no ale vlastně, že když se teda trošku jakoby poléčí a řekne, že už jako nebude vraždit ty ženský, takže to je v pořádku a že napravený. No, je to opravdu smutný, dneska už ten pohled je smutný, a to, co paní Richtaříková četla o tom z toho článku pana Hampla, tak já jsem byl na jeho přednášce tady v Budějovicích, to je prostě rétor a má to přesně daný. A ten článek byl jasně daný, tam prostě to, ta pravda tam byla v tom článku. To je pan Hampl, to já vím, protože jsem slyšel, nebo jsem si četl jeho, i tu knížku mám, ne, Prolomení hradeb, tak je to fakticky jako na uváženou. A vůbec nechápu, jak lidi, pana Rozumka, pana Holana, tohle můžou přecházet a jim to úplně jedno. Ze sebe dělají hlupáky. Ten člověk je starý, tomu ještě přes 40 let a tomu ty peníze nesmrdí, tomu nevadí, že bere peníze za nic. Tak on to bere tak, že jeho to problém není, on tady má to konto, no a když se něco no, teda s prominutím pokazí, já bych to řekl jinak, ale jsme v rádiu, no tak, tak tam má nějaký, že bude bydlet nějaký, buď to ve VIP čtvrti někde, kde bude klid, nebo nějaký ostrůvek někde, nebo nějaká no, ta exotická destinace, kde bude prostě žít, ale v té komunitě těch Evropanů, on si nebude přece brát, aby tam žil v nějaký komunitě, že s nějakýma migrantama, nebo prostě s těma
domorodcema, kde tam může být nějaký problém, že jo. To oni zase v rámci své opatrnosti, to jsem se taky bavil s nějakou ředitelkou neziskovky a říkal jsem, když jste teda tak jako pro tu inkluzi, to byla nějaká neziskovka, která měla za úkol se starat o to, aby děti se dobře učili, no ale jezdila do Norska, do Švédska, jsem říkal, když jste teda tak pro migraci, proč vy sama si nevemete nějakého prostě migranta domů, abyste prostě demonstrovala, že vám jde skutečně o tu humanitu, jak říkáte. No a ona mi odpověděla, proč bych to dělala, že jo? Když no, to tady může být, jo, za naše peníze. Já jsem říkal, no a uvědomujete si, že to je experiment, na který já nechci přispívat a že se to může pokazit. No ale oni prostě nad tím neuvažují. No já si myslím, že to je to pokrytectví, o kterým tam psal pan Hampl, že to je na tom jasně vidět, jo. To je prostě to úplně z toho čiší. Prostě jsem jenom chtěl tohleto říct k tomu tématu a poděkovat vám za vysílání a už jsem dneska mluvil s panem Kapalem, protože já teďko jsem byl mimo, protože teď máme práci, jsou žně, tak přijdu domů utáhne jak pes, tak jsem na ní neto, že všechno z archivu, ale prostě je to perfektní rádio a čím dál tím lepší. Dobře, takže děkujeme. Vás zdravím oba dva, v říjnu se uvidíme osobně, samozřejmě jedu za každého počasí. Výborně, tak jo, mějte se hezky, hezký večer, děkujeme. Taky, nashledanou. Naschle. Ivetko? Ano, nashledanou, tak snad už mě pan posluchač slyší. Já mu také děkuji za příspěvek a jenom bych tomu ještě dodala to, co pan Hampl vypíchl, je mimo jiné i to, že si nikdo nemůže být jistý. Že vlastně cokoliv dneska někdo udělá nebo řekne, se může obrátit proti němu. Ale to, přátelé, je zase ta dobrá zpráva svým způsobem, tedy jenom z určitého úhlu pohledu samozřejmě, protože všechny tyhle věci, vys například předsudečná nenávist, kterou oni šijí na nás, tak ale pokud věci půjdou jiným směrem, tím správným, tím dobrým, tak naopak se obrátí proti ním. Mám tady takový malý zatím příklad, nicméně povzbudivý. Je to ze serveru Pražského hradu z dneška. Kancelář prezidenta republiky upozorňuje na podvrženou zprávu odvysílanou Českou televizí. Kancelář prezidenta republiky upozorňuje na podvrženou zprávu, takzvanou fake news, odvysílanou Českou televizí ČT24 12.30 29.7., podle které musí vedoucí kanceláře prezidenta republiky Vratislav Mynář zaplatit pokutu za vypouštění odpadních vod do potoka v Osvětimanech. Skutečnost je taková, že za prvé sankce není za vypouštění odpadních vod do potoka. Pokuta byla udělena na základě prošlého povolení, které bylo řádně uděleno v roce 2006 a mělo platnost 10 let. Toho si ale zaměstnanci firmy Olga-SK1 všimli se zpožděním. V době nedávné kontroly bylo o prodloužení povolení již požádáno, ale ještě nenabylo právní moci. Za druhé, pokuta nebyla udělena vedoucímu KPR, inženýru Vratislavu Minářovi, jak tvrdí Česká televize, ale firmě Olga-SK1, tedy právnické osobě. Za třetí, všechny rozbory kvality vypouštěné vody vždy byly a jsou zcela v pořádku. Vypouštěná voda nikterak neškodí životnímu prostředí a jedná se o naprosto běžný postup u staveb, ke kterým nevede veřejná kanalizace. Kancelář prezidenta republiky zároveň žádá Českou televizi, aby i v prázdninovém období věnovala dostatečnou pozornost relevanci vysílaných zpráv instituce hospodařící s rozpočtem přes 7 miliard korun by měla vykonávat veřejnoprávní službu důstojně a kvalitně. Prozatím to ještě nemá nějaké důsledky, ale myslím si, že postupně to půjde tím směrem a je to přesný příklad toho, jak všechny tyto pasti
ušité na nás, tyto jámy vykopané na slušné a poctivé lidi, nakonec mohou být jamami, do kterých napadají ti, kteří to všechno vytvářejí. A já si myslím, že za určitou dobu se tak stane. Co se týká předsudečné nenávisti. Všechno, co proti nám říkají, že jsme xenofobové, rasisti, nacisti a já nevím co všechno, to všechno je vlastně předsudečná nenávist. A jednoho dne se mohou změnit podmínky a já doufám, že se změní a obrátí se to proti těm lidem, kteří to vytvářeli. Tady to je geniální vyjádření z Pražského hradu. Kancelář prezidenta republiky upozorňuje na podvrženou zprávu takzvanou fake news odvysílanou Českou televizí. Tak je to pravda. Ono o té předsudečné nenávisti, mně to přijde, že vždycky ty výroky, že tohleto je to nenávistné, mně přijde, že naopak ti, kteří to říkají, tak mají v sobě tu nenávist, protože to je opravdu jako... Když mě někdo obviní, že jsem já nevím, xenofob, nácek, tak říkám, jak vy to můžete říct? Vy mě znáte osobně, vy znáte moje názory, moje nějakou moji historii. Jo, prostě ti lidé sami jsou nenávistní a sami prostě takové se chovají tak, jak prostě, já nevím, druhé obviňují z toho. Já řeknu jenom jednu věc. Jestli si někdo chce žít jako ve středověku, to znamená, že ženský jsou prostě pro něj jako nula, já nevím, chce si tamhle pojídat lidský maso, ať si to dělá, ale a u sebe doma. Ale když přijde k nám, tak bude dodržovat naše pravidla, naše zákony a jestliže toho není schopný, no tak bude muset být vyhoštěný v případě, že se bude chovat nějak jako na veřejnosti, že bude nikoho obtěžovat a naopak, že když teda něco spáchá, tak mu to půjde k úhradě nebo bude teda zavřený a následně bude vyhoštěný. A ne, že se prostě bude chovat jako nevychovanec a bude si myslet, že prostě nám tady vládne. To si myslím, že je naprosto logický. Vy si taky domů nepozvete člověka, který na vás nadává, který vám vyhrožuje. Jo? A vlastně podle té sluníčkové logiky byste neměli se doma ani zamykat, protože vy přece jste schopni toho zloděje přesvědčit, aby vás nevyloupil, aby vás nezabil, případně aby nějakým jiným způsobem na vás prostě negativně nepůsobil. Nicméně všichni víme, že to takhle nefunguje, ale oni vlastně mají takovou logiku, ti sluníčkáři. Takže by mě zajímalo, kdy teda půjdou příkladem a všichni tihle ty s milion chvilek a těhle těch různých neziskovek řeknou, já se doma nezamykám, já si to s každým vyřídím, já se nemusím ničeho bát, já jsem natolik schopný, že nepotřebuju se nějakým způsobem chránit. To by mě zajímalo, kdy s tímhle tím přijdou. No ale ono to je tak, že vlastně ty ideály fungují tak, že vlastně já bych je aplikoval na druhé a sám se jimi nebudu řídit, protože přece nejsem takový blbec, že jo, abych se dostal do nějakých problémů. Takže budu chtít od druhých tu humanitu, ale sám jí nebudu chtít podstoupit, protože by se mi mohlo něco stát. Tady bohužel dochází k tomu efektu, že ten systém, protože na tom pracoval dlouhodobě, tak si vychoval řadu parazitů. Tož jsou lidi, kteří bez různých neziskových, takzvaně neziskových organizací by byli nezaměstnatelní, kteří mají ty myšlenky už pod kůží a přímo v mozkových závitech, protože jim to tam bylo v době, kdy byly tvární, kdy i ty mozky byly tvárné, tak jim to tam bylo implantováno. A vlastně těchto lidí teď ta zvůle vlastně taky zneužívá, protože ti lidé tomu drtivou většinou věří. A vzhledem k tomu, jak už jsou vytvarovaní, tak se od nich asi nedá očekávat od valné většiny z nich, že se podívají pravdě do očí. Oni totiž, kdyby skutečně chtěli vidět to, jaká je situace, a teď nemyslím jenom třeba co se týká imigrace a ekonomických záležitostí a podobně, ale i co se týká jich samých, tak oni by
to vůbec nemohli připustit. Vem si, Martine, že to jsou většinou lidé, kteří kromě angličtiny, a to ještě na kdo ví jaké úrovni, to nevím, možná, že i někteří na velmi dobré, tak oni nic jiného neumí. Ty lidi jsou na tom systému naprosto závislí, ten systém je teď používá a oni bohužel tu pravdu spatří až ve chvíli, kdy je ten systém tak, jak je teďka využíval a vlastně jim dovolil vyrůst, nebo dokonce je vlastně nejen dovolil, ale prostě je tam nacpal do toho takzvaného růstu, tak až je ten systém bude likvidovat. A nebo ve chvíli, kdy to půjde dobrým směrem a najednou budou potřeba lidé na skutečnou práci. Tak pak to teprve uvidí, protože zjistí, že nic neumí. No a ti zdravější z nich půjdou se něco učit a budou pracovat manuálně, dělat ty práce, ke kterým není potřeba žádné kvalifikace. No a ti druzí, tak s těmi pámbu. Jasně, já to zkusím tady zvednout. Máme telefon, slyšíme se, hezký večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Já dobrý večer, prosím vás, ale jenom krátce a věcně, paní Irenko, jestli bych mohl poprosit. Já jenom krátce, jo, dobře, já jenom chci říct, že prostě to, co se tu děje, ti muslimi, to je všecko už naškolené, vyučení jsou ti politici ve vládě, všichni z Evropy, aby sem přivandrovali ty muslimi a Araby. A ti sluníčkáři, neziskovka, to jsou jejich pracovníci, kteří mají štvát a dělat tyhle ty humbuky, aby ta Evropa byla zničena, aby národ byl genocidou a aby jich ho zlikvidovali. Oni ti politici všichni vědí, co se děje. Oni vědí, že náš národ jde prostě zničit. Já to nechci tak říct neslušně. Jediné, kdo je SPD, ti jsou jediní. A ostatní jsou prostě pro zánik této Evropy. Oni to mají naplánované a chtějí nás vyhubit. Od té Anglie až po konec téhle Evropy to mají v plánu zlikvidovat tento národ. Co vy na to? Dobře, děkujeme moc. Máte pravdu. Bohužel spousta lidí to takhle nevidí. Je potřeba jim ukazovat různé příklady a časem se ukáže, jestli skutečně budou schopni to pochopit. Já vám děkuju, přeji vám hezký večer. Dobré, zatím, naschle. Naschle. Takže je to tak, ale je potřeba těm lidem to vysvětlovat a jak se říká, takové přísloví mládí je nemoc, ze které se člověk postupně uzdravuje. Ovšem, aby jsme si jenom tak nehonili prostě v prsa, že jako jak jsme my vlastenci takzvaní skvělí, je pravda, že spousta takzvaných vlastenců, kteří říkají, já jsem ten vlastenec, nemám rád tu migraci, tak jsou to lidé, kteří vlastně mají jenom takový ten názor, ale bohužel jako vnitřně jsou vlastně sluníčkáři, tudíž vyznávají ty hodnoty, že vlastně já si tak jako hodím to tomu SPD, ale ostatní lidé mě nezajímají v pozitivním smyslu, jsem sám pro sebe a nějaké to rádio si poslechnu a pak to vypnu a možná něco si tam o tom povím tetě, jo. Takže já si myslím, že lidé musí takové si uvědomit, že musí být trošku družní k sobě navzájem, samozřejmě v rámci nějaké také opatrnosti, protože ne každý to s druhým myslí dobře, ale musíme si také zamést před vlastním prahem a to tady spousta lidí jako nerada slyší, protože oni chtějí slyšet jenom teda tu alternativu, ty informace a každý, kdo tady řekne, jsem proti migraci, tak jako by měl být automaticky brán jako ten člověk, který prostě je naprosto v pořádku. Skutečně záleží to na činech a bohužel někteří lidé tyhle ty ideály nesplňují. Třeba k tomu jednou dojdou, ale bohužel i takový lidé jsou na alternativě. Já jsem chtěla jenom pozdravit paní Irenku, protože ona mě neslyší nebo neslyšela do toho telefonu, tak jako nikdo, to ještě pak musíme Martine nějak vyspekulovat. Ano, to nastavíme. Aby to šlo. Takže zdravím a řekla bych, že je to složitější o něco. Jsou lidé, jsou politici, kteří to vědí všechno, ale jsou i tací, kteří si to úplně neuvědomují.
Myslím si, že třeba i v poslanecké sněmovně je řada poslanců, kteří vůbec nevědí, která bije pořádně. A pokud se týká toho, o čem my jsme mluvili předtím, Martine, tak to byly ty typičtí sluníčkáři, ty aktivisti, ty děti, které oni vždycky naženou někam na nějaké demonstrace a podobně. Takže to jsou už lidé, to už je takový ten potěr, který tímto způsobem byl vychován a který bude použit, zneužit a potom děj se s ním vůle boží. Jinak třeba já znám i lidi, kteří si myslí, kteří věří tomu, že ta migrace je nezbytná. A jsou to vzdělaní lidi, chytrý lidi, úspěšní lidi. Prostě věří tomu, že logicky, když se mění klima, v Africe je sucho, těch lidí je tam strašně moc, nejsou tam schopní se uživit, takže je logický a že je to jenom otázka času, než se sami od sebe ty lidi zvednou a udělají generální útok na Evropu. A když jim vysvětluju, že tak to není, že je to plán, kde vlastně těm lidem je tohleto vkládáno do hlav a tak dále, tak mi to absolutně nevěří. Čili zase je to prostě ta propaganda. Ta propaganda má mnoho odvětví, mnoho podob, mnoho různých nitek nebo pavučin a někdo věří skoro všemu, někdo věří jenom něčemu, ale vlastně ty lidi, když poslouchají ten mainstream, dívají se na tu českou televizi a podobně, tak se chytí určitých informací, každý třeba i trošku něčeho jiného, které jim připadají logické a oni tomu prosím věří. Tak máš pravdu. Ono mezi náma, kdyby dejme tomu v té Africe nebo já nevím, že v Sýrii byli lidé, kteří jsou skutečně vychováni a mají tu evropskou kulturu, teď to řekneme hypoteticky, samozřejmě, že to je nesmysl, jo, ale že to tak není, tak oni prostě mají bohužel teda svoji kulturu, jsou věc, kteří jsou zaostalí, že jo, podívejme se na islám, co s nima udělal, no tak pak je to samozřejmě problém. A právě těm elitám se to hodí pro jejich rejdy a pro jejich plány, že jo, protože je dobré, když oni si tam vlastně do Evropy nahodí takové ty migranty, kteří jsou takzvaně lidově nepřizpůsobiví, no a pak dělají samozřejmě zle tomu původnímu obyvatelstvu. No a původní obyvatelstvo už se pak nestará o to, co dělá ta Evropská unie, co dělá ta vláda lokální, a ta vláda si zavádí různé daně, restrikce, různé takové ty LGBT zákony a tak dále a tak dále. Takže kdyby ti lidi byli skutečně kultivovaní, tak by o to nebyl zájem ze strany těch elit. Jako vy si opravdu myslíte, že těm vládám jde skutečně o nějaký blaho nějakého Afričana? To ani náhodou. Takže tak to je to, o čem jsem hovořila, ty lidi jsou taky použitý, ty lidi jsou taky nástroj, oni se nalákají na určitou představu a prostě ty lidi zatím jdou, jak ty jsi říkal, oni mají svůj styl života a ten by si mohli klidně žít v té své domovině, je to jejich kultura, jejich volba. Ale oni je na něco nalákají, přesadí je sem, no a je z toho problém, který je záměrem, že jo, aby vznikl. No a teďka ti nahoře si myslí, že když teda dosáhnou toho svého cíle, toho rozkladu té evropské civilizace, tak vlastně bude furt dole ta vrstva, která bude živit jak ty migranty, kteří nebudou pracovat v drtivé většině, tak ty nahoře. A teďka jako nějakým způsobem jako budou nahoře na tom bydílku a teďka budou čekat, jako že furt budou ty prebendy a že vlastně nikdo z toho bydílka neschodí a že oni nespadnou dolů mezi ty
obyvatele původní, aby potom si slízli to, co zaseli, ale jak jsme viděli, tak skutečně to i s nima může dopadnout velice špatně. Vždycky to tak s nima dopadne, ale vždycky ti lidé, kteří jsou takzvaně u koryt nebo u moci, tak na to zas a znova skáčou. Bohužel tak to je. Ale ještě jsem se chtěla podělit o to, že spousta lidí skutečně věří tomu, že se dneska máme líp. Já už jsem o tom asi dneska hovořila, ale je to až neuvěřitelné, jaká masa lidí tomu uvěřila, jaká masa lidí uvěřila tomu, že za socialismu prostě jsme tady, já nevím, asi byli všichni hlady a opravdu jsme lezli po těch stromech a neměli jsme tady vůbec nic. A když těm lidem řekneš, a kde máš průmysl, kde máš zemědělství, vždyť tady dneska už nic není, tak odmítají vůbec tento argument vyslechnout. Všechny ty závody byly špatné, všechny výrobky, které jsme vyráběli, byly nekvalitní. Proto to tady musel vzít do ruky velký německý bratr. Je neuvěřitelné, kolik lidí si to myslí. A to je zajímavé, že jim nevadí, že máme dvojí kvalitu potravin, že vlastně v Německu mají ty potraviny kvalitnější, u nás prostě ty potraviny tak kvalitní nejsou. Oni věří tomu, že se jim nabulíkuje, že máme teda jiné chutě. Jo. To jim přijde takový docela, to jim nepřijde divný. Jo. To, oni tak jako kvitujou, že to je v pořádku asi. No, takže to jsem jenom chtěla k tomu, co říkala paní Irenka, jasně souhlasím, že je spousta politiků, kteří vědí, o co se jedná a je jim to jedno, čím jsou výš, tak tím lépe to ti lidé věří, ale myslím si, že i v té Evropské unii veliká masa těch lidí, kteří tam pracují, to nejsou jenom europoslanci a prostě ti lidé v různých komisích a radách, na které je čas od času vidět, ale teď tedy nevím kolik, ale tam pracují je strašných tisíc lidí, tak drtivá většina z nich, podle mého názoru, neví, která by je, vůbec si neuvědomují, že se jich to jednou dotkne, prostě mají dobrý bydlo, tak tam tomu slouží. A co je úplně nejhorší, to jsem si opět dneska uvědomila, uvědomuju si to celou dobu, jeden čas jsem o tom dost často hovořila, pak už jsem přestala, protože to všichni víme, ale dnes to tedy připomenu. A sice, že kdyby lidé nespolupracovali s tou mocí na různých úrovních, obyčejní lidé, kdybychom s nimi nespolupracovali, tak by nemohli realizovat lauternic. Ano, je to pravda, protože my jsme byli také na jedné akce, ty jsi s náma tam byla taky, a tam byla skupinka, byla to taková kulturní akce, no a tam byla skupinka lidí, kteří se tam tak jako bavili, samozřejmě mají na to právo, proč se nebavit, ale já jsem tam zaslech, jak budují nějakou elektrárnu v Africe, což by třeba nebylo špatné, a jak na to dostávají dotace, další skupina se bavila taky, jak buduje za dotace z Evropské unie, no takže jako ti lidé spolupracují, ono je to samozřejmě na jednu stranu, každý potřebuje nějaké peníze, ale já si myslím, že jsou činnosti, které skutečně, ať je to ten dovoz těch migrantů, práce v těch neziskovkách, tak prostě to už jsou věci, na kterých by se člověk podívat neměl. Já bych doporučil, ono to sice vyznělo tak jako v legraci ten film Horem pádem, kde tam je prostě vidět, jak se ti migranti chovají a to je taky takový ten příběh, ono to mělo původně vyznít jako ve srandě. V legraci, ale skutečně to ukazuje na tom, jak se tihle ti migranti chovají a to byl film, já nevím, z konce 90. let. Ono to bylo sice podané humorně, ale ukazuje to tu realitu, takže když se budete chtít podívat, tak doporučuji. Jo. Tam ta pravda byla vidět. Jasně, jasně. Ivetko, děkuju moc. Já se podívám tady na nastavení, co by se s tím dalo udělat. U tebe problém s tím není, to je tady u mě. A já ti teda děkuju za účast a našim posluchačům děkuji za poslech. Budeme rádi, když nám
když vydržíte v přízni, když nás budete i nadále poslouchat a podporovat a když případně kliknete ještě na nějakou tu reklamu, pak, že jste tak neučinili, i ta možnost tady je pro posluchače, kteří prostě mají hluboko do kapsy, takže nás takhle můžete podpořit na našich stránkách www.svobodne-radio.cz. Já se s vámi loučím, Ivetko, děkuju za tvůj čas a přeji všem hezký večer. Já také přeji všem hezký večer. Martine, tobě taky děkuji a ještě bych ráda skončila optimisticky. Přátelé, zatím se jim nepovedly jejich černé scénáře naplnit těm, kteří jsou takzvaně za oponou. Ve své podstatě dnes podle záměrů těch nelidí jsme zde již měli mít totální chaos, který tady není. Navíc to vypadá, že projekt V4+, a ať už to bude Mezimoří nebo Trojmoří, tak víme, že to má svá velká úskalí, ale pořád je to lepší, než se ocitnout v evropském chalífátu. Čili já pevně věřím a všechno tomu nasvědčuje, že byť nejsme ušetřeni těchto problémů, takže ale minimálně u nás nenabydou tak obludných rozměrů, jako to vidíme v západní Evropě. A i tam museli architekti světového řádu přibrzdit. Takže prozatím ty úplně nejčernější scénáře se nenaplnily, sice stále existují, ale museli být odloženy. A mezi tím čas spěchá a negativní síly ztrácejí síly. I když pořád to vypadá, jako kdyby vylézali hadi z děr po tuctech, tak ale oni ztrácejí síly. A naopak ty pozitivní lidé a organizace a státy s každým vydařeným krokem ty síly získávají. Takže rozhodně není žádný důvod k tomu, abychom klesali na mysli, ale ten boj bude ještě nějakou dobu probíhat. Absolutně já osobně nedokážu odhadnout, jak dlouhá ta doba bude a jestli ještě já se dožiji toho, že to dobro už konečně a jednou provždy zvítězí, protože jsem přesvědčená, že zvítězí. A jsem nesmírně ráda, že my všichni se k tomu snažíme přispět, že jsme tady společně, že na to nikdo z nás nejsme sami. Za to dík všem kolegům na Svobodném rádiu a nesmírný dík i vám všem, vážení a milí přátelé. Držte se a zvítězíme. Děkuju za tvoje krásná slova a já se k tobě přidávám. Řeknu to tak